Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta rentiera. Dnešní díl bych chtěl věnovat ETF fondům a hlavně vlastně zamyšlení se nad tím, proč my v našich portfoliích nebo v portfoliích našich klientů využíváme právě primárně tenhle investiční nástroj. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager ve společnosti Cimpel a partneři, kde pomáháme našim klientům na jejich cestě k rentě, no a tak jim tu rentu pomáháme čerpat tak, aby jim nikdy nedošla a aby si ji taky mohli dostatečně užít. Pracujeme typicky pro investory s majetkem v desítkách nebo stovkách milionů korun a spolupracovat s námi je možný už od investice 5 milionů korun výše. Pojďme možná začít krátkým ohlednutím se zatím nebo vysvětlením pojmu a říct si vlastně, co to je ETF fond a jaký jsou třeba vůči němu alternativy. ETF fond je nástroj, který je tady s náma už dlouho. První ETF fondy se objevily už v 90. letech a dneska vlastně je to řešení, který po celém světě patří mezi to nejvíc využívaný, respektive nejvíc prodávaný v tuhle chvíli. Nejvíc peněz přitéká právě do těch ETF fondů, ne do těch klasických bankovních fondů. Takovým typickým prvkem pro ETF, už vlastně z názvu toho fondu vyplývající, je to vlastně burzovně obchodovaný fond, je právě to, že ten fond je obchodovaný na burze. To znamená, jako klasický investoři ten fond nakupujeme na takzvaném sekundárním trhu, to znamená právě na té klasické burze, kde si nakupujeme i akcie. To znamená, je to stejná transakce, jako když si jdete koupit na burzu akcie třeba ČEZu, nebo General Electric, nebo jakýkoliv jiný McDonald's, Coca-Cola a tak dále. No a jedna z výhod tohodle systému nákupu, toho, že se nakupují ETF fondy právě prostřednictvím burzy, je likvidita prostředků. Protože je velký rozdíl, jestli si kupujete ten podíl na té investici na burze, anebo jestli si ho kupujete přímo od toho fondu a hlavně, jestli pak prodáváte ten svůj podíl na tom fondu burze, co znamená jiným investorům, a nebo jestli ho od vás musí odkoupit nebo odkupuje ten fond. To je vlastně rozdíl mezi těma ETF fondama a mezi klasickýma podílovými fondama. U těch podílových fondů funguje ten princip tak, že vy posíláte žádost na odkup nebo podáváte žádost na odkup tomu portfolio manažerovi, respektive tomu fondu jako takovému, a fond je ten, kdo vám vyplácí peníze. To znamená fond, aby vám mohl zajistit tuto likviditu, protože většina fondů má povinnost odkoupit od vás ty vaše podílové listy, tak musí držet nějaký podíl peněz v hotovosti. Většinou to bývá na úrovni nějakých třeba řekněme 5 až 10% toho portfolia podle typu toho fondu, respektive podle likvidity jeho aktiv, který musí držet v keši, aby právě všichni investoři, kteří v nějakém průměru v daném okamžiku chtějí odkupovat, tak mohli být uspokojení vlastně v nějaké lhůtě, kterou ten fond definuje. To je velký rozdíl proti těm pasivním nebo vlastně těm burzovním fondům. Tam totiž ten princip funguje tak, že s většinou těch akcí toho fondu obchodují vlastně už investoři sami mezi sebou. To znamená, že fond se nemusí zatěžovat tím, jestli drží likviditu pro uspokojení potřeb investorů, kteří chtějí vybírat hotovost. Protože investoři, kteří chtějí vybírat hotovost, prostě nabídnou ty akcie toho jejich fondu v tom burzovním systému vlastně dalším investorům a ty si je od nich koupí. Tohle je samozřejmě docela důležitý parametr, protože musíte přemýšlet i nad tím, jaký fond kupujete, jaká ta likvidita je. Jo, pokud budete kupovat nějaký
opravdu exotický, malinký ETF fond, neznámý, tak se může stát, že v případě toho, že budete chtít tu svoji pozici prodat, tak může chvíli trvat, než se vám to podaří. Jo, speciálně pokud jí máte třeba nějakou větší, tak může chvíli trvat, než uspokojíte nebo než najdete tu poptávku pro ten odprodej. Tohle ale není úplně případ těch ETF fondů klasických, velkých, těch indexových, protože my typicky používáme v těch portfoliích fondy, které mají velikost v mnoha miliardách eur nebo dolarů. Často je to třeba 100 miliard eur nebo dolarů. A to je velikost, která skutečně zajišťuje to, že ta pozice je likvidní prakticky okamžitě. To znamená, když dáte pokyn k prodeji, tak v průběhu toho daného dne je ten pokyn zrealizovaný, vykonaný a vám přichází peníze za tu danou cenu, která v tu chvíli na tom trhu je. Ta rychlost je jeden zase z rozdílů mezi ETF fondama a klasickýma podílovýma fondama, protože logicky v tom podílovém fondu musí proběhnout nějaký proces. Vy zadáváte ten příkaz, ten musí tomu fond manažerovi dojít, protože většinou ten příkaz nezadáváte přímo fondu, ale zadáváte ho přes nějakého distributora, poradce, bankéře. To znamená, ten příkaz zadá, ten příkaz doputuje do fondu, tam je nějaká časová prodleva. Fond má potom pár dní na to, aby ten příkaz procesoval a poslal vám peníze zpátky. Takže v těch podílových fondech ve většině případů není úplně prostor pro to, abyste třeba rychle reagovali na nějakou okamžitou změnu na trhu, abyste si řekli, na trhu probíhá krátkodobá korekce, chtěl bych ji využít a svoje peníze, které mám aktuálně k dispozici pro zainvestování, nakoupit v tomhle poklesu. Touto ETFka možný je, to je ten pokyn a ta transakce skutečně většinou proběhne v řádu toho daného dne nebo i v řádu hodin podle toho nebo minut, podle toho, jakou platformu používáte. Ovšem u podílového fondu se vám může stát, že zadáte pokyn, pošlete peníze a než transakce proběhne, tak uběhne 4-5 dní a ta příležitost k nákupu je pryč. Nemyslím si, že tohle by měl být hlavní důvod, proč využívat ETF fondy. To je samozřejmě snaha o to načasování. Je vždycky trošku vabank, jestli vyjde nebo nevyjde, ale je to jedno z těch specifik ETF fondů a zároveň je to jeden z důvodů, proč vlastně třeba ty ETF fondy i nabrali na takový síle, protože samozřejmě je to zajímavý nástroj pro různý další investiční operace, třeba právě toho spekulativního typu, který můžou dělat některý typy investorů nebo spekulantů, anebo zase naopak se třeba může hodit do portfolia některých velkých správců, bank investičních nebo právě investičních fondů a tak dále. Takže právě tato možnost si přesto ETFko velmi jednoduše a levně třeba zaspekulovat na krátkodobý růst anebo pokles třeba amerických akcí nebo S&P 500 nebo nějakého sektoru, tak je celkem zajímavá věc, kterou často právě tyto ty spekulativní investoři využívají. Tak, nemyslím si, že to je úplně věc, kvůli kterou bychom do toho portfolia měli zařazovat ETF fondy my jako investoři klasický, řekněme, toho retailového typu neinstitucionální investoři. Tam přichází výhoda trošku v jiný věci ještě. A tou výhodou je to, že ten podílový fond je většinou specifický tím, že má nějakého portfolio manažera, ten se snaží tu investici řídit tak, aby přinesl nějakou přidanou hodnotu těm svým investorům a tou ve většině případů je vnímaný nějaký nadvýnos, to znamená, že v ideálním případě tou svojí aktivní snahou o to přečíst ten trh, odhadnout nějaký budoucí vývoj, tak je tam snaha pro to, aby dokázal prostě přinést větší zhodnocení než ten index, než průměr toho trhu jako takovej.
To zase třeba u těch ETF fondů většinou neplatí, protože velká část, možná většina ETF fondů investuje takzvanou pasivní strategií. Pozor, určitě neplatí to, že všechny ETF fondy takhle existují. Je tady celá řada a vzniká celá řada ETF fondů, který už mají aktivní strategii, mají portfolio manažera, snaží se ten trh nějakým způsobem předbíhat, ale myslím si, že to pořád vychází tak, že naprostá většina těch ETF je postavená na té pasivní strategii, určitě naprostá většina z pohledu tržní kapitalizace, to znamená z pohledu objemu peněz, které jsou v nich umístěny. No a typicky takový ETF potom nedělá nic jiného, než že kopíruje vývoj nějakého indexu. Těch indexů je velké množství, možná jako skutečně, jak, co vás jako fantazii napadne, tak na to velmi často nějaký index bývá udělený. Ale asi takový ty nejznámější indexy budou indexy třeba S&P 500, což není nic jiného, než vlastně soubor 500 největších amerických společností seřazených podle té velikosti těch firem. My třeba rádi používáme index MSCI World, což je od Morgan Stanley index, který řadí 1700 největších firem na světě v té kategorii developed market trhu, to znamená na těch rozvinutých trzích, takže je to relativně bezpečný, diverzifikovaný portfolio z obrovského počtu zase celkem jako bezpečných, robustních společností. Ale můžete samozřejmě vybírat i indexy třeba evropského typu DAX 50 nebo FTSE, to jsou zase britský akcie, můžete si vybrat FTSE 100, FTSE 250 a tak dál, podle toho, kolik těch akcí tam je nebo kolik těch společností je v tom seznamu zařazeno. Můžete kupovat ale i nejenom akciový indexy, můžete kupovat dluhopisový indexy, takže máme tady indexy zaměřený na krátkodobý dluhopisy, inflační dluhopisy, dlouhodobý dluhopisy, můžete kupovat indexy zaměřený na nemovitosti, společnosti a můžete kupovat ETF i třeba na komoditní věci, na zlato nebo na ropu a tak dále. Takže tohle je jako krása a kouzlo ETF fondu, že skutečně si můžete velmi jednoduše sestavit pomocí těch ETF velmi květnatý portfolio. A to, co je důležitý, je, že to ETF má tu pasivní strategii. To znamená, ono skutečně jenom kopíruje ten index a nečasuje. Což znamená, no, kopírování indexu si můžete představit velmi jednoduše tak, že ten fond si kupuje takzvaný index od nějaký ratingový agentury. Takže typicky S&P 500 vydává agentura Standard & Poor's a ta prostě udělá zjednodušeně to, že vydá každý třeba měsíc excelovskou tabulku, ve který její analytici seřadí těch 500 největších amerických firm podle nějakých kritérií od největší po nejmenší. No to ETFko velmi jednoduše vlastně synchronizuje tuhle tabulku se svým portfoliem. To znamená, to ETFko tuhle tabulku předá svýmu brokerovi a ten broker to portfolio zrebalancuje, překoupí ho tak, aby odpovídal přesně tomu indexu. Takže když nějaká z těch firm, kterou tam měl předtím třeba z toho indexu vypadne, tak ji prodá a koupí tu, která přišla na její místo. Když nějaká zvětší svoji velikost na úkor jiný, tak zase dokoupí víc akcí, prodá tu druhou a tak dále. No a to je vlastně všechno, co to ETFko dělá. Plus teda zainvestovává většinou dividendy. No, pokud máte realokační třídu, reinvestiční, znamená to, že to ETFko dividendy nebo kupony, který dostává, automaticky zreinvestuje, tak za ně vlastně každým tom třeba měsíci nebo týdnu podle velikosti toho ETFka koupí další akcie podle toho indexu. Takže zjednodušeně řečeno, to ten portfolio manažer rebalancuje to portfolio většinou právě na bázi těch dividendových příjmů. Můžete mít ale taky dividendovou variantu toho ETF fondu, to znamená, že ten ETF fond tyhle výnosy nereinvestuje, ale automaticky je vyplácí vám jako investorům a vám potom chodí 2, 3, 4 % každý rok z toho majetku v podobě dividendy, kterou máte jako klasický dividendový příjem vlastně na tom svým investičním majetkovým účtu, můžete si ji vybrat a dělat si s ní, co chcete, můžete ji použít třeba jako rentu. To znamená, že zase je to velká variabilita, můžete si přizpůsobovat tu strukturu toho svého řešení tomu, co vy zrovna potřebujete, jestli chcete akumulovat anebo vybírat. A ta pasivita toho ETFka nám přináší jeden velký bonus. A to je to, že můžete skutečně to svoje portfolio v nějaký míře
řídit, nastavit si nějakou strategii. Protože u těch aktivních podílových fondů se nám může snadno stát, že si řeknete, dobře, tak já bych sem chtěl mít třeba 60% svého portfolia v akcích, vyberete si na to konkrétní akciový fond, ten si nakoupíte a zbytek třeba koupíte do dluhopisů, tak za zbytek si koupíte třeba dluhopisový fond. No a teď máte pocit, že jste v poměru 60-40, máte to takhle nastavený, protože jste se historickýma backtestama spočítali, jakou asi tak tu volatilitu takový portfolio bude mít a jaký výnos od něj můžete čekat a chcete ho dlouhodobě držet. Nechcete časovat, nechcete skákat z jednoho na druhý. Jenže po dvou letech zjistíte, že když rozklíčujete to portfolio do hloubky, tak zjistíte, že váš portfolio manažer v akciovém portfoliu očekává, že by mohla třeba přijít nějaká krize a tak začne snižovat podíl akcí v portfoliu ve prospěch hotovosti. A vy najednou zjistíte, že v portfoliu máte ne 100% hotovosti, pardon, ne 100% akcí, dokonce ani ne 90% akcí, protože jste počítali, že nějakou hotovost bude muset držet pro ty výplaty. Ale on to sníží třeba až na 80% nebo v některých případech třeba na 70%. A vy najednou máte v té akciové složce místo toho, aby to bylo 60% vašeho portfolia, tak v ní máte o třetinu míň, což znamená, že tam máte třeba 40% portfolia v akciích a těch 20% třeba leží v tomhle případě v hotovosti nebo v nějakých krátkodobých dluhopisech. To by bylo super, kdyby to těm portfolio manažerům vycházelo a on vás skutečně ušetřil potom nějakých poklesů a využil toho, že má cash k tomu, aby nakoupil v tom mínusu. Bohužel to ale statisticky nevychází. Naprostý většině jim prostě tahle sázka nevyjde, ne protože by byli hloupí, ale protože ty trhy jsou skutečně nepředvídatelný a snaha o to načasování, snaha držet se nějaký svojí přesný metodiky, která třeba v minulosti fungovala, prostě teď už fungovat vůbec nemusí a ten trh se chová jinak. Takže jim to nevychází. A proto vás to pak nakonec peníze akorát stojí. Krom toho, když tohle to samý udělá na druhé straně ten dluhopisový portfolio manažer, no tak vy najednou snadno zjistíte, že máte zainvestováno jenom třeba 50 nebo 60% svého majetku a na 40% sedíte vlastně třeba v nějaký hotovostní ekvitě, která vám leží v tom fondu, nevydělává nebo vydělává maličko a vy čekáte, jak to dopadne. Tohle se vám v ETF fondu nestane, protože to ETFko bude vždycky prakticky ze 100% nebo z 98% zainvestovaný. ETFko nemusí držet hotovost pro výplatu investorů, protože ta výplata se realizuje prodejem těch akcí na burze. A ETFko nečasuje, protože má pasivní strategii, to znamená snaží se být v maximální míře zainvestovaný a ta cash, která se tam teda objevuje, je primárně cash, kterou to ETFko v tom období realizuje, dostává na těch dividendách, takže tam leží dočasně, než ji k nějakému pravidelnému termínu zainvestuje a vymění za jiný akcie nebo dluhopisy, který v tom portfoliu chcete mít. Takže díky tomu skutečně máte jistotu, když máte 60% v akciovém ETFku, takže skutečně těch 60% je zainvestováno. Stejně tak, když máte 40% v dluhopisovém ETFku, takže těch 40% je skutečně zainvestováno v dluhopisech a to je určitě něco, co jestli máte zainvestováno 100% nebo řekněme 98% a nebo máte zainvestováno 80%, no tak to dramaticky v dlouhodobém měřítku mění ten výnos toho vašeho portfolia. No a když už teda mluvíme o výnosech, tak samozřejmě je potřeba říct nějaké srovnání toho, jak se daří těm pasivním fondům versus těm aktivním v překonávání nějakých výnosů. To znamená, kdo z nich vítězí. Logicky jsme měli očekávat, že zvítězí ty aktivní správci, protože ty mají ty týmy těch analytiků, platíme jim spoustu peněz za to, že ten trh dokážou přečíst. Bohužel ale praxe je úplně opačná. Pokud se podíváme na statistiky, které vydává agentura Standard & Poor's, tak se můžeme podívat, že za posledních 30 let, od roku
92 do roku 2022, tak když se budeme dívat na americký trh, který teda dokážeme asi nejlíp porovnávat a hodnotit, tak na americkém trhu se těch 30 let nedožilo 59% fondů, který tady byly před těma 30 lety. Takže necelý 60% těch fondů prostě dneska už neexistuje. Buď se sloučili, nebo skončili, prostě tu dneska už nejsou. A vaše investice, kterou jste do nich vložili, ne, že byste o ní přišli, ale buď se meržovala do nějakého jiného fondu, a nebo jste ji dostali vyplacenou, protože prostě fond ty svoje brány uzavřel, nenaplnil očekání investorů a tak dále. Což není úplně moc příjemný, protože to pro vás má nějaký daňový konsekvence, znamená to, že musíte reinvestovat tu investici, a zároveň taky dobrý říct, že ten fond většinou nekončí z důvodu toho, že by byl extrémně výnosný a oblíbený, ale většinou končí z důvodu toho, že prostě nenaplnil očekávání investorů, nepřines výkonnost a investoři ho opustili. Z toho zbytku, z těch zbylejch teda 41%, tak je tady 31%, který přežili, ale přinesli nižší výkonnost než index S&P 500, ke kterému můžeme teda porovnávat. Protože se teda bavíme o fondech, který investují do amerických akcí, jo, tak aby jsme byli porovnatelní. No a jenom 10% z těch fondů překonalo za těch 30 let tou průměrnou roční výkonností zhodnocení indexu S&P 500. Takže pokud jste měli štěstí, a v tomhle případě to muselo být štěstí, protože s jistotou ten fond před 30 lety rozhodně vybrat nešlo, tak pokud jste měli velký štěstí, tak jste byli mezi těma 10% a skutečně jste vydělali přes výnos S&P 500, který za tenhle ten horizont za těch 30 let přinášel 9,46% ročně, že necelých 10% ročně. No a pokud jste neměli štěstí, patřili jste mezi 90% investorů, sáhli jste mezi jeden z těch fondů, tak jste prostě tu výkonnost S&P 500 nepřekonali. A je tak potřeba vlastně si říct, když se dneska díváte dopředu a díváte se na svůj nějaký investiční horizont, který dokonce i u rentierů, kterým je 60 let, ve většině případů přesahuje 30 let, protože s nějakou částí svých prostředků uvažují i v mezigeneračním předání často, a tím pádem to portfolio mají snahu, aby se dožilo nebo aby je přežilo, tak těch 30 let je relativně realistický horizont, tak si nemyslím, že vaše investice by měla stát na tom, že si sednete ke křišťálový kouli a budete se snažit vyvěštit, který z těch tisíců fondů, který jsou v nabídce dneska, se za prvý dožije těch 30 let a za druhý ještě navíc těch 30 letech překoná tou výkonností S&P 500 nebo překoná nějaký index. Ale vlastně výrazně jednodušší a jistější variantou je to varianta, která vám přináší pravděpodobnost úspěchu v 90% vůči 10%, kdyby vydělal ten aktivní fond, tak v tomhletom případě je mnohem efektivnější sáhnout po tom fondu pasivním a zvolit ETF-ko. Proč my ještě navíc používáme ETF-ka? No, ten hlavní důvod teda je ten výnos, jo, protože jsme od roku 2015 používali v portfolích i aktivní fondy, měli jsme tam kombinaci aktivních fondů a ETF-ek a skutečně jeden z těch páteřních fondů, který v té době patřil mezi hvězdy, byl fond Franklin Templeton Global Mutual Discovery, se ten fond jmenuje, do dneška existuje, a tenhle fond byl takovou vlajkovou, nebo je takovou vlajkovou lodí Franklin Templeton, což je skutečně velmi profesionální a seriózní globální portfolio manažerská společnost, globální správce aktiv, velmi respektovaný. No ale tahle vlajková loď Franklin Templetonů za těch posledních 8 let prakticky nedokázala přinést výkonnost. Začalo se jí dařit ten index překonávat až asi v posledním roce a půl, a to rozhodně
nestačí na to, aby aspoň z části dohnala to, co za ty předchozí roky ztratila. A tam třeba opravdu bylo jako celkem dramaticky vidět, že třeba do roku 2020 indexy rostly a ten fond zůstal prakticky na svým, což bylo způsobeno většinovou snahou toho portfolio manažera ten trh trošku načasovat, odhadnout, ale bohužel mu to skutečně vůbec nevyšlo. A to nás přivedlo už před asi 5 lety k tomu, že jsme portfolia našich klientů realokovali postupně kompletně do ETFek. Zároveň tady je taky dobrý říct, že jedním z důvodů, proč ty aktivní správci nepřekonávají ty svoje indexy, je nákladovost. Protože samozřejmě něco stojí ten portfolio management, a něco stojí nějaký distribuční servis, to znamená ten fond třeba plus minus procento ročně si vezme za správu a plus minus další procento nebo 3/4% sežere vlastně provize, kterou ten fond vyplácí vlastně do distribuční sítě těm prodejcům, poradcům, který ho sjednali. Ale ten efekt této provize je dost bagatelní, protože ona vlastně celkem citelně zatěžuje ten váš výnos, ale není dostatečně atraktivní na to, aby ten poradce vám mohl reálně přinášet přidanou hodnotu, protože se k němu dostanou nízoučký desetiny procent, 2, 3, 4, což v případě, že máte zainvestováno v tom fondu 100, 200, 500 tisíc nebo milion, tak si zkuste sami spočítat, kolik je, když ten poradce dostane 0,3% třeba v rámci té provize, která k němu dojde po nějakém rozpadu v rámci struktury, kterou má nad sebou. Takže rázem se dostanete na milionu, na 3 000 korun a za to skutečně příliš servisu ten poradce nevymyslí, takže to velmi často končí tak, že tahle provize mu prostě přichází navíc, ale on žádný servis vlastně reálně neposkytuje vlastně tomu investorovi. Proto vlastně my pracujeme v tom modelu na honorovaný báze, což je model, který je běžný ve Velké Británii nebo v Holandsku nebo ve Spojených státech, kdy vlastně my jako poradci nedostáváme žádný pobídky, nedostáváme žádný provize od těch fondů. Pokud bychom využívali třeba aktivní fond, tak ta provize, která přichází, automaticky zůstává celá ve prospěch investora a my jako poradci vlastně dostáváme nějaký jenom předem domluvený honorář s tím klientem, který třeba v našem případě je z velké části postavený na odměně ze zisku, takzvaným performance fee, který dostáváme ve chvíli, kdy vyděláváte vy. Když vyděláváte vy, vyděláváme i my. Když nevyděláváte vy, tak my taky negenerujeme zisk a dostáváme jenom nějakou menší servisní část toho poplatku, která je ve výši od 0,4 do 0,9% podle velikosti toho portfolia. A tahle část je tam samozřejmě proto, aby jsme byli schopní tady bejt i ve chvíli, kdy těm trhům se třeba rok, dva nedaří, tak aby prostě jsme nemuseli v tomto období pověsit tu naši činnost na hřebík a mohli jsme tady zajišťovat ten servis naopak ještě ve větší frekvenci, protože samozřejmě v těchto dobách nás ty investoři potřebují nejvíc a nejvíc dokupují, nejvíc se rebalancují a tak dále. Aby jsme byli schopní samozřejmě se vejít do toho nastavení s těma našima fíčkama, který si určitému investoru účtujeme, tak potřebujeme samozřejmě, aby to řešení naše bylo nejenom co nejvýnosnější, ale taky co nejlevnější, že to ETF obchází ty struktury těch fondů, obchází tu nákladovost těch portfolio manažerů a vede nás vlastně co nejblíž k tomu trhu. Jo, vyšší stupeň blíž k trhu byste byli v případě, byste si koupili přímo ty akcie, což ale samozřejmě je relativně drahý, pokud chcete to portfolio diverzifikovat. Jo, když si představíte, že byste chtěli index S&P 500 a museli byste koupit 500 akcí, tak se asi nedoplatíte. Jo, takže ta transakce toho, že si koupím jedno ETF a skrz něj vlastním těch 500 akcí, je samozřejmě extrémně nízkonákladová varianta. No, ty klasické podílové fondy stojí teda ročně kolem třeba 2% té akciové strategii, když to ty ETF stojí třeba 0,2% ročně, takže je to skutečně 10% nákladů, takže i když se k němu přepočte nějaká nákladovost toho advisora, toho poradce, tak ta výkonnost i přesto je pořád vyšší než u těch aktivních podílových fondů, ale to, co je důležitý, tak bych nejdůležitější, je to, že si
nakupujete, reálně nakupujete nějakou konkrétní službu. Nakupujete si službu investičního poradce, máte s náma smlouvu, na základě kterými poskytujeme ty naše služby, máme definováno, jak bude vypadat ta spolupráce, co jsou naše povinnosti, co je naše starost, za co zodpovídáme. A vy máte jistotu, že my skutečně pracujeme jenom ve váš prospěch, protože pro nás není žádnou jakoby motivací vybrat produkty pro to, jaký vyplácejí provizi, protože my žádnou nedostaneme. Takže skutečně můžeme jednat velmi jako křišťálově, čistě pouze v tom vašem zájmu. I díky tomu pak ta spolupráce skutečně je velmi dlouhodobá, stabilní, spolehlivá. My samozřejmě díky tomu, že pracujeme na bázi nějakého komplexního plánu, tak můžeme být i v tom investičním přístupu dynamičtější, než můžou být třeba v bance, kde s váma žádný plán většinou nedělají a pracují s váma jenom na bázi 12-měsíčního výhledu na zhodnocení, což je tlačí k velké konzervativnosti. My, protože se spolu díváme na ten celkový investiční horizont, počítáme s váma, kolik byste měli mít hotovosti, jaký dělat rezervy a tak dál, tak si můžeme skutečně dovolit být dynamičtější a ten výnos ještě významně navyšovat. A když se podívám na nějakou realitu třeba těch výnosů, tak ty naše nejčastěji využívané portfolia, které jsou inspirované Nobelovou nadací, tak se pohybují ve výnosu na úrovni kolem 7 až 8% ročně v průměru, ale pozor, těch 7 až 8%, který říkám, jsou počítaný po započtení těch našich nákladů, případně nákladů platform, i nákladů na třeba na Forex, na směny, nebo na vůbec kurzový pohyby a tak dále. V těch našich backtestech počítáme se všema těma poplatkama, takže těch 7 až 8% těch portfoliích je potom čistý výsledek pro ty naše investory, se kterými oni potom pracují při svých majetkových plánech, při čerpání renty. No a samozřejmě máme pak dynamičtější portfolia, který po započtení těch nákladů se pohybují v oblasti těch třeba 10% a máme na druhé straně asi konzervativnější portfolia, který se pohybují na té bázi třeba 5-6%, ale při výrazně nižší kolísavosti. Všechno po započtení nákladů, to znamená v tom čistém výsledku pro vás. Tak. No ale vy nemusíte investovat s poradcem, to je to vždycky důležitý. Myslím, všichni aktivní portfolio manažeři potom drbou hlavu za to, že to porovnávám a že tam nezapočítávám ty naše náklady. Jo. Tak je dobrý říct, že vy samozřejmě můžete do těch ETF investovat sami. Nemusí tam být poradce, nemusí tam být ani žádná roboplatforma, můžete jít prostě na jakoukoliv platformu, kde se dají kupovat akcie, na FIO, na Patry, na Interactive Brokers a tak dál, na Degiro, Saxo a jakoukoliv jinou, kde si otevřete investiční účet, pošlete si peníze, vyměníte si je na dolary nebo na eura, najdete si ETF, který chcete koupit a to prostě nakoupíte. Zadáte pokyn k nákupu, oni ho nakoupí a to ETF vám tam pak může roky ležet. A poplatky vůči tomu budou minimální, jo, maximálně nějaký custody poplatek, což je nějaká desetinka, třeba desetinka procenta, tak to už se vezme ta platforma a to je všechno. No, takže tu službu poradce pro tu investici nevyužívejte proto, abyste měli někoho, kdo vám ty ETFka nakoupí. Jo, to opravdu můžete zvládnout sami. Nebo když to nechcete dělat sami, tak můžete třeba využít nějakou tu roboplatformu, portu nebo někoho prostě podobného, kdo to udělá levnější, než to třeba udělá ten honorovaný poradce. A toho poradce má smysl využívat ve chvíli, kdy chcete tu jeho poradenskou službu. Jo, znamená, kdy skutečně chcete partnera pro tu diskuzi, kdy chcete mít dlouhodobě majetkový nebo investiční plán, chcete někoho, kdo bude za vás to portfolio sledovat, aktualizovat, tak kdo si s váma bude povídat a řešit i další věci související s vaším majetkem a rodinou. Tak pak si myslím, že se vyplatí ta investice do poradce, protože ji víceméně nepoznáte v tom výnosu, i protože vám samozřejmě pomůžeme neudělat zbytečné chyby, třeba v těch obdobích, kdy trhy jsou dole, abyste udrželi svoje emoce na úzdě a tak dále. Ale není to nezbytnost ta poradenská role a když chcete hodně ušetřit, můžete jít přímo do ETF. A to je dneska všechno. Já vám přeju, abyste měli šťastnou ruku, ale zároveň bych chtěl říct, že investování není o štěstí, ale je o plánu. Takže pokud možno
připravte si svůj investiční plán takovým způsobem, aby fungoval, i když tu šťastnou ruku mít nebudete a vyberete fond, který nebude zrovna patřit mezi těch 10 nejlepších, ale bude přinášet nějaký výsledek průměrný. Pokud chcete nějaký návod nebo tip na to, jak s takovým plánem pracovat a jak si takový ETF portfolio sestavit, tak o tom píšu třeba v naší knížce Praktickým průvodci, jak investovat do ETF fondů, kde vlastně popisujeme, jak ten plán sestavit, popisujeme, jak si otevřít ten účet, jak si naklikat to svoje první portfolio. Dostanete v rámci toho i nějaký online kurz, kde vám dáme nějaký základní, takový základní brief toho, jak na co si u těch investic dát pozor, a na konci toho byste měli mít skutečně otevřený účet na platformě a zainvestovaný peníze bez toho na to, kolik jich máte. Jo, je to stavěný samozřejmě pro investory, který mají třeba drobnější úspory v řádech třeba tisíců měsíčně nebo 100 tisíců korun jednorázově, který chtějí zainvestovat. No, pokud ten váš objem prostředků je větší a nechcete na to být sami, tak samozřejmě jsme tady pro vás a nemusíte se váhat nám ozvat, a ideálně přes naše webovky www.cimpel.cz můžete kliknout na tačítko CB klienta a my se vám ozveme. No, zároveň doplním, že i na těchto webovkách v sekci e-shop najdete ten balíček, který obsahuje tu knížku s tím praktickým průvodcem a kurzem. Ten balíček se jmenuje Investuj sám, stojí asi 300 korun, takže vím, že ta cena je spíš symbolická a můžete se pustit do práce i sami. Tak díky za pozornost, díky, že jste mě doposlouchali až sem, to bylo pro vás, doufám, zajímavý a užitečný. Budu samozřejmě rád, když budete sdílet náš podcast, když nám dáte hodnocení na Apple podcastech nebo na Spotify, nebo nám můžete napsat referenci na náš Google Cimpela partneři. A budu se samozřejmě moc těšit u dalšího dílu, brzo naslyšenou.